A tak teď už to nechám. Přátelé, já vás zdravím. Ahoj. Ale vydržte chvilku, než to tu všechno naladím. Doufám, že všechno funguje. Uvidíme, zeptáme se. Já vás zdravím, přátelé. Až tady budete, prosím vás, můžete mi napsat, jestli je všechno OK. Já jsem dlouho nestreamoval a teď koukám, že samozřejmě zase je to všechno jinak tady. YouTube to zase všechno změnil. Takže počkám, až mi někdo napíše, jestli mě dobře slyší, protože mělo by to být dobře slyšet. Mám to přes mikrofon. Petře, ahoj. Petr Sojka, taky ahoj, ahoj. Zdeněk Šimek, ahoj, přátelé. Prosím vás, slyšíte mě nebo mě neslyšíte? Je to v pohodě? Mám to přes mikrofon. Tady. Slyším. Vše v pohodě. No tak to jsem rád. Přátelé, koukněte. Já půjdu takhle blíž. Abyste viděli, co si spolu postavíme. Protože mi přišly dneska dvě odlišní lehátka. A já jsem si řekl, že bychom si je mohli postavit živě. No a podívali bychom se, jaký jsou v nich rozdíly, protože rozdíl je hlavně v ceně a samozřejmě i v materiálu a ve všem ostatním. A tak jsem si myslel, že pro ty z vás, kteří přemýšlí o komfortním spaní, jenže já koukám, jak je to prostě tmavý, se mi to vůbec nelíbí. Nazdar Karle, zdravím tě, ahoj. Anabolik Vondy, čau. Ano, ano, ty jsi si koupil to nejlepší MF60, vlastně to levý. A je to prostě bomba, no. Proto vám to chci taky ukázat. Tak doufám, že mě dobře uvidíte a doufám, že mě dobře slyšíte. Takže, přátelé, ahoj, já vás zdravím. A tady mám nožík. No a postavíme si lehátka. Nejdřív si teda postavíme to nejlepší lehátko, který momentálně je na trhu, na jeden z těch nejlepších nešáckých produktů. Určitě nejlepší nešácký lehátko, který vůbec existuje. A je to Indulgence MF60 5 Season, pětisezónní. A tohle je verze wide, široký. Takže já to tady teď takhle otevřu. Doufám, že bude všechno v pořádku. A nebudou tam žádné vady z výroby nebo z přepravy. Jinak teďkon se už dávají takovýhle výstuže do toho lehátka, protože ty nohy samozřejmě jsou hodně namáhané při tom transportu. Jo, takže já ho tady opatrně vyndám, to lehátko, samozřejmě. Tak. Tak, aby vás to neklamalo, podívejte se na tu krabici, jo? Takhle to upravil přepravce, to znamená, že přepravce tu krabici zničil při přepravě, jo? Vždycky, když je tam ta páska DPD, tak to přepravce zničil. A to je jenom taková suvečka. Mě už to nepřekvapuje, já už jsem z toho úplně vyřízený. A Lení, když budeš hodná, tak se podívej, jestli všechno funguje, jestli jsem dobře vidět a tak. Jsem tam vidět. Takže,
Každý to lehátko je samozřejmě zabalený. Jo? Kdyby vám někdy přišlo rozbalen lehátko nebo nebylo v takovémhle originálním zabalení, tak je to podezřelý a vrátil bych ho, ani bych dál nepřemýšlel. Tak, já jelikož to nechci vůbec ušpinit, nebo... Hele, Máčku, dojdeš mi pro... Tam jsou dva kartony v kotelně, abych to nedával tady na tu trávu, víš, ty packy. Momentálně držím v ruce variantu širokou, široký lehátko, to nejširší, a to nejdražší lehátko, který nešáci vyrábějí. Tak. Jo, tadyhle mi to ještě tak dají. Nebo se nebudeš vidět, buď v klidu. Tak. Tady povolíme popruhy na stranách. A můžu to lehátko rozložit. A on je tak široký, že i ta kartonová krabice je úzká. Takže. No a ještě dvě, jestli můžeš protože si tady ještě rozložíme. Tohle stojíš. Přátelé, živý rozkládání lehátka, to vám málo kdo dneska ukáže. Toho si važte. Jo, já jsem sem vzal ten kýbl. Jsem vám něco chtěl ukázat, a ne, jestli na to dojde, nevím. Tak uvidíme. Jenom takhle pod ty nohy ještě ten karton. Tak. Tak to máme jedno lehátko. Já to vidím, že to budu muset dát kousek dál. Abyste to měli celý. Aby se tam vyšlo i to druhý lehátko, že jo? Tak. Jo, dík. Kočka. Tak. Tak přátelé, teď si rozložíme lehátko, který je také osminohý. Je to také široká varianta, stejně jako tady to lehátko. Ale není to s paměťovou pěnou. A není to five season, nýbrž all season. Jako, když to řeknu, čtyř sezónní. Tam vlastně je ten základní a hlavní rozdíl v tom všem. Tak, takže zase samozřejmě z toho vyndám nezbytné věci. Já si je zatím dám takhle sem. Teď to tady překlopím. A zase se pokusím to z toho vyndat. Tak a koukněte, co zase udělal přepravce, jo? Tady prostě zničená krabice, vidíte to? Prostě masakr. Tak, najdu jenom, kde se to vlastně... Tak, už jenom když jsem to teď vzal do ruky,
tak tohle lehátko je mnohem lehčí než tady to lehátko. Pak se podíváme na různé popisy a různé data, aby jsme měli srovnání. No, takže to je úplně jiná. To je úplně jiná třída tady těch lehátek. Tak, chci všechno dělat opatrně, aby jsem to neporušil a abych to mohl zákazníkovi zase odeslat. Neporušené. Tak. Tak, jelikož tohle lahátko jsem ještě v ruce nikdy neměl, koukám, že má jinak řešený ty přesky. Vlastně tadyhle to nejdražší pětisezónní lahátko má ty přesky takhle přes a tady to lehátko je má tady přes. Jo. Takže to rozepnem. Tak to je první rozdíl. Teďkon tady takhle roztáhnu nohy. Na. Tak, to rozložím a jenom si to tady chci nachystat, aby to bylo na tom kartonu. Což není, že jo, samozřejmě. Tak. No, takže se mi to povedlo, super, že máme tady lehátko Indulgence verze široká. Spod mikrofon, pardon, přijímač. Five Season Sleep System, to je tadyhle to lehátko. Tady máme vedle sebe Ení, nech toho, ty vole, teď. Nový Camo lehátko HD40 široké verze Sleep System HD40. Tak, ještě než začnu vám o tom něco povídat, tak se podívám, jestli to všechno je dobře vidět. A tady kočka. Takže takhle tady máme jedno lehátko. Vidíte, že ten vzor je úplně odlišný od tady toho. Jo, tohle je ta stará, dobrá, nejvyšší kvalita. Tohle je už to inovovaný. Vlastně náhražka těch lehátek All Season. Kč. Tak a koukneme teď na spacáky, jaký jsou v tom, koukneme na konstrukci, koukneme na zipy, koukneme na další příslušenství a řekneme si nějaký rozměry, nějaký váhy a nějaký instrukce k tomu. Jo? Já se jenom podívám, co píšete. Ahoj, ahoj, všechno vás zdravím. Ano, to drahý je tady to. Ano, to stojí 16,5. Pětisezóna, já ti to vysvětlím, co je pětisezónní. To je masakr ta cena. Se Angláni zbláznili. Hele, nezbláznili. Musíš taky si uvědomit, že prostě oni se snaží
dělat ty nejlepší věci na trhu, které jsou, ty nejkomfortnější věci, a já vám teď ukazuju to nejlepší. Musí si uvědomit, že vám ukazuju to nejlepší od nich. Jo, nemusíme to hned pomlouvat. Můžeme si to pustit, můžeme se na to podívat a můžete si rozšířit své obzory. Já se můžu snažit vám třeba ukázat časem i to nejhorší od nich, nebo ne nejhorší, ale třeba to i to nejlevnější. Nemám s tím problém, ale teď prostě mi dneska přišly tady ty dvě rozdílný lehátka. Já jsem si řekl, že by to pro vás mohlo být zajímavý. A tak vám to rád tady chci všechno předvést a ukázat. Takže přátelé, většina lidí se ptá, co je vlastně pětisezónní spacák, nebo co je pětisezónní lehátko. Rovnou říkám, to je tady to. A teď vám ukážu ten rozdíl mezi all season a five season. All season, tady ta levá strana, to levnější lehátko, five season, pět sezon, jako prostě je to pět sezon, je to jako blbě se to jako přikládá, ale prostě je to úplně na každý roční období a ještě na to nejstudenější. Jo? Five season, jakoby pět sezon, prostě je to lepší než čtyři sezony, jaro, léto, podzim, zima. A to je prostě five season, je tam ta sezona ještě navíc, jako jo. All season, to je tady to, tak to v tom je schovaný takový to všechno, ale samozřejmě můžete s tím i do zimy, ale prostě na tu větší zimu je ta five season. Teď vám ukážu ty rozdíly v těch spacákách. Už jsem vám to párkrát sice ukazoval a ukážu vám to znova a rád. Takže tady máte jednu vrstvu spacáků. A tady máte druhou vrstvu spacáků. Jo, tady máte tady dva spacáky. Jo. Tady u toho all season máte jednu vrstvu spacáku. Jo, máte tady pouze jednu vrstvu spacáku. Byť se to nemusí zdát, ale na rovinu vám říkám z vlastní zkušeností, že když máte dvě vrstvy spacáků, tak vám nikdy nebude zima, protože ten teplotní komfort je v tom, v té jedné vrstvě, která vám vlastně izoluje tu zimu. Ona se přes ní nějaká zima dostane, ale přes tu druhou vrstvu už se žádná zima nedostane. Proto vám ve spacáku a v lehátkách all season bude v zimě, v těch extrémech, větší zima tady v těch, a proto se nedoporučují tady ty lehátka, když jako jste rybáři, kteří prostě přemýšlí, že byste jezdili na ryby i v zimě, i v těch extrémních počasích a byli tam třeba týden, tak tady ty lehátka a tady ty spacáky se prostě na to nedoporučují. Na to se nedoporučují spacáky a lehátka all season. Ale five season jo, takže to je prakticky ten největší rozdíl v těch lehátkách. Pak jsou tady samozřejmě další rozdíly, a to je paměťová pěna. Tady u toho nejdražšího lehátka, 6-centimetrová paměťová pěna, kterou samozřejmě já o ní můžu mluvit, můžu ji vychvalovat do nebe, ale nepoznáte to, dokud si na to nelehnete a nestrávíte v tom prostě jednu výpravu, nebo jednu noc, nebo 10 nocí. To si člověk musí prostě poznat sám. Kdežto tady u toho lehátka nemáme paměťovou pěnu,
a je tady jenom taková madrace, samozřejmě s takový jakoby zase lepší, ono je to tady přesně napsaný, jo. Já bych vám hrozně nerad říkal nějaký jako blbosti, jo. Přesahující madrace přes rám lehátka s vystužením. Extra pohodlná pěnová madrace o vysoké hustotě. Takže když to řeknu jednoduše, tak tady je pouze pěnová madrace, jo, která je samozřejmě příjemná určitě, já jsem na ní nikdy neležel, na tady tom lehátku, protože je to novinka a já jsem neměl možnost ještě na tom lehátku jakoby strávit noc, nebo jak to říct. Ale tady na tom lehátku levnějším je pouze pěnová madrace. Kdežto tady na tom drahém lehátku je paměťová pěna MF60, 6 cm pěna. Co bych vám k tomu ještě rád řekl, je, že všechny ty lehátka můžete takhle odepínat. A teď vám řeknu, jaká je to obrovská výhoda, kdy já jsem to třeba použil. Když jste, jestli jste viděli mý video, jak jsem s Jirkou chytal na lodi, na Nautigu, tak jsme si ho prostě propůjčili a viděl jsem, že tam mají postele. A Jirka mi říká, hele, vem si jenom spacák, postele tam jsou, nemusí si brát lehátko. No a samozřejmě já jsem si, protože mám tady to lehátko, akorát nemám verzi širokou, ale mám standard, tak já jsem si prostě takhle odepnul celou tu madraci, takhle jsem si ji zbalil, jo, a přestěhoval jsem se na tu loď tady s tím. Takže já jsem vlastně měl ten teplotní a luxusní komfort i na té lodi. Byli jsme tam, myslím, v listopadu, byla docela kosa a já jsem tam měl absolutní komfort. Mohl jsem si samozřejmě vzít pouze ten spacák třeba, jo, mohl jsem spát. Vy totiž můžete, to je ještě jedna důležitá věc, vy třeba v létě, samozřejmě na léto si tohle to sundáte, jo, anebo si můžete sundat i tohle, je to jedno, můžete spát pod jedním nebo pod druhým, jedno si sundáte, budete mít jenom jednu vrstvu, a na ten podzim, na jaro, na podzim a na zimu si tam prostě ten druhý kus připnete a budete spát pod obouma. Já, jelikož jezdím ještě s mým pejskem Annie, tak už se mi prostě stalo, že jí byla zima, jo, takže jsem ten jeden spacák prostě odepnul a prostě jsem jí do toho přikrýval a byla s tom úplně spokojená maximálně. Tak. To jsou takové věci. Já se za chvilku půjdu podívat, co píšete. A ještě bych vám chtěl říct tady k tomu lehátku, že jsem si tady právě přečet, že by mělo mít vystužený rám. Takže když to řeknu, jo. HD40, 8 nohou. Zesíleným a robustním rámem bez navýšení hmotnosti lehátka. Přidaná ocelová výstuha v namáhaných bodech chrání před ohýbáním rámu, ať už při sezení na středu lehátka, nebo při opakovaném skládání a přenášení. Takže tady by měla být nějaká výstuha. Já bych se na ní rád podíval takhle naživo, když to řeknu. Mě to totiž zajímá. A chci se na to s váma podívat. Tak, a já tady vemu takhle to jedno lehátko a i to druhý. Takhle ho vyklopím. Snad to nespadne, tyjo. Snad ne. Takže, my tady máme nějakou výstuhu, kterou já úplně nevidím. Musím porovnat, je vidět, že ten rám je hodně podobný. Tadyhle je výstuha, jasně.
Takže bych tady jako viděl, že bych tady jako viděl nějakou jako další výstuhu, o který oni píšou. Nevím, úplně nevím. Možná, já si to ještě musím jednou přečíst, jako jo. Bych tam neříkal nějakou blbost, jo. Robustním rámem bez navýšení hmotnosti látka. Přidaná ocelová výstuha v namáhaných bodech chrání před ohýbáním rámu, ať už při sezení na středu látka nebo při opakovaném skládání a přenášení. Ocelová výstuha. No, takže, přátelé, já žádnou ocelovou výstuhu jako nevidím. Ale... Počkat. Ne, to není. Já přemýšlím totiž nad jinou věcí. Já právě nevím, jak vypadaly ty předchozí lehátka. A je klidně možný, že něco tady z toho na nich nebylo. To je klidně možný, protože vlastně tenhle ten rám je, je úplně shodný tady s tím rámem. Tam nejsou žádný detaily jiný, jo? Tam není vůbec nic jiného. Takže popravdě nedokážu teďkom přesně říct, kde tady je ta ocelová výstuha, protože já ty ocelové výstuhy tady vidím. Jo, tadyhle robustní rám, jasná věc, o tom nebudu mluvit. A na tomhle tom druhém lehátku je to nemlich to samý. Jediný rozdíl, který tady je, je vlastně ten, že u MF60, u toho drahého lehátka, tady u toho, je, když vidíte tohleto vypnutí, tohleto vypnutí, je vlastně od hlavy až do skoro jakoby do části, kde jsou nohy. Jo? Je to přes půl lehátka. Kdežto tady na tom lehátku je to jenom v té části, kde se sedí. Jo? Tak úplně nevím, jestli třeba nemysleli tady to. Jo? Ale to asi ne, nevím. Jo, tohle není přece ocelový rám. Samozřejmě vy, když budete na těch svých výpravách, tak asi to znáte, nebo nevím, ale tady tyhle gumové, jako tyhle gumy, když to řeknu, oni se za čas jako povolí trošku. Takže vy normálně si to tadyhle vemete, tady jsou takový uzly, jo, a celý si to dotáhnete, takhle prostě budete tahat. Pak si dotáhnete takhle, jo, celý si to dotáhnete a zpevníte si to. Nejdřív byste na to měli třeba strávit jednu, dvě, tři noci, aby si to pěkně všechno sedlo, aby se to pěkně jakoby vytáhlo, když to řeknu, vy si to potom dotáhnete. Celý to lehátko si obejdete. Jo, já už to vidím. Já už to vidím. Oni tu ocelovou výstuhu myslí asi tadyhle v tom. Tadyhle myslí tyhle ty ocelový výstuhy, já vám to ukážu zblízka. Já se k vašim dotazům určitě dostanu, takže tou ocelovou výstuhou myslí tohle. Jo, a vy si to vlastně dotáhnete. Tohle je v místě, kde se sedí. Tady se sedí v tom prostředku. A zřejmě je to ono, no. Tadyhle samozřejmě ty ocelové výstuhy jsou taky. Jo. A vlastně takhle vypadá tohle dotažení u toho drahého lehátka, je vlastně přes půlku lehátka. A tady u toho je jenom v tom místě, kde se sedí. Jo, když byste si na tom lehátku prostě měli sednout, tak aby jste se nepropadali, aby se vám neproleželo. Jo, protože největší problém lehátek vlastně po delší době je, že se vám proleží. Jo, když se vám proleží, tak prostě jste tam propadlí. A není to prostě příjemný, jo, co si budeme povídat. Já nevím, jestli někdo z vás už ležel na proleženém lehátku
ale není to nic, nic prostě moc příjemného, když to řeknu blbě. Tak když už jsem tady, tak se podívám na vaše zprávy. Zdenda Kutner, já tě zdravím. V zimě 90% rybářů nechytá, je to oser. Petře, to máš pravdu a těch 10%, který chytá, tak nechtějí u té vody zmrznout, ale chtějí být v teple. Jo? Takže právě z tohohle důvodu si těch 10% určitě nebude pořizovat nějaký deky, nepotáhne si sebou deky, aby si pod sebe dalo deky a přes sebe prostě nějaký dva spacáky. Jo, takhle já jsem to třeba dělal na začátku, když jsem prostě neměl vybavení, abych prostě nezmrz. A já mám Giant Fishing 5 season. Ale mám aj tento all season od Nešu a byl jsem s ním vonku v minus 5 a úplná pohoda bez kůrení. Na těch nohách nahoře, jasně, jasně. To úplně nevím teď, který myslíš. Já ano, za 3 roky jsem proležel 2 lehátka, ale je fakt, že to bylo kolem 300 nocí. No tak to víš, to se jako proleží. Tak já ty, jo, ještě vám ukážu jednu takovou věc, a to nevím, jestli tadyhle u toho je, ale myslím si, že tam není, protože tam nevidím. Přátelé, málo kdo si uvědomí a málo kdo využije takovou dobrou věc, jako je tady to. Tady dole, na tomhle tom dražším lehátku, 5 season, budem říkat, 5 sezóně, máte krásnou, docela i velkou kapsičku, do který si můžete dát například pořádnou powerbanku. Už tady máte od výroby tady máte kabel, který vám na rovinu řeknu, že vám po nějakém čase odejde tady ten kabel, protože on, jak vám z toho vypadne a tady se bude takhle mlátit, tak on se tady ohýbá a tak si prostě jenom ten kabel vyměníte za jiný, protože těch kabelů každý má X. Takže to je jenom taková můj poznatek. A tady ta kapsička je výborná, je to výborná věc, jo. To je asi tady vlastně všechno a teďkom bych vám chtěl jako ukázat vlastně, že tady ten tady to lehátko to nemá. No, tak to je všechno, jo, takže tohle lehátko to nemá, prostě to tu nevidím, není to tu, takže asi tak. Takže já teďkom přehodím ty lehátka zase na nohy. To jsem přesně čekal, že se stane. Tak. Tak ještě vám třeba řeknu takovou věc, že spousta lidí řeší váhu, jo, váhu lehátka. Za chvilku si řekneme, kolik ty jednotlivý lehátka váží. Ne, já se tady samozřejmě to snažím dát jenom na ty kartony a to mi nejde, že jo. Tak. Musím vám ještě ukázat další vychytávku tady toho drahého lehátka, abyste jako si uvědomili, že je to opravdu lepší produkt. Tady ta kapsička, která je na obou stranách. Tady je taky. Je na suchý zip. Můžete si ji tam připnout a nebudete ji mít vidět. Nebo si ji vyndáte a necháte si ji viset vedle lehátka. To je strašně dobrá věc. Strašně dobrá věc. Z vlastní zkušenosti zase. Do ní si třeba dáte příposlech nebo něco, co potřebujete nutně rychle odložit, třeba jste takhle sedíte, tady máte plno, nebo já nevím,
nebo si něco prostě chcete dát klíče sem prostě. Ta kapsička je úplně luxusní záležitost. Jo? Je to taková blbost, ale prostě ta kapsička mě strašně baví. Je to takový detail, který je dobře vymyšlený. Ještě bych asi chtěl říct jednu věc, že samozřejmě ani nemluvím o tom, že vysouvání těchto nožiček je strašně jednoduchý. Strašně moc jednoduchý. Je to bomba. Stačí opravdu cvaknout a máte to vysunutý, což je bomba. A zapomněl jsem vlastně říct to, že každý řeší tu váhu. Takže já vám řeknu, že tady to lehátko je toto největší široký lehátko, váží 19,95 kg. Tady to lehátko mě zajímalo, kolik váží. Jako tady píšou 20 kg, ale já tomu nevěřím, protože mi se zdá, že je lehčí. Mně se zdá, že tohle lehátko je lehčí a tady je na krabici 20 kg a tomu se mi vůbec nechce věřit. Ale nebudu tvrdit, že to tak nemůže být. Tady je paměťová pěna, která je poměrně těžká. Je tady druhý spacák. Tady není paměťová pěna a je tady jeden spacák. A na krabici je napsáno 20 kg. OK, nebudu se hádat, ověřím ještě a třeba napíšu pod video, jo? Takže teoreticky by tady to mělo být 20, tady to má bez pár dek taky 20. Já jsem si jako myslel, že to bude trošku jinak. Že tady to bude jako třeba o 4 kg, o 5 kg těžší. Ale chtěl jsem právě říct to, že neřešte váhu u lehátek, protože vy potřebujete mít tepelný komfort, jo, na podzim, zimě. Samozřejmě, když budete jezdit na krátké výpravy, budete si to tam všechno vozit kolečkem, tak musíte řešit váhu. A určitě vám k tomu nebudou pomáhat tady ty dvě nejtěžší a nejširší lehátka. Tam to budete řešit určitě úplně jinak. Ale to je pro lidi, kteří prostě chodí na jednu noc nebo na dvě noci a chodí třeba kilometr pěšky. Jo. To je Simčo. Musím mluvit, to víš, nesmí se. Simča se mi směje. Takže jo, to je prostě o tom jsem chtěl taky jakoby promluvit, že musíte si uvědomit a musíte si vlastně vy sami uvědomit, k čemu to lehátko chcete. A abyste si prostě dobře vybrali, abyste pak nelitovali, že vlastně se pak s ním někam nemůžete přemístit. Určitě tady to lehátko nebudete chtít tahat kilometr pod paždí, jo? Určitě ne. I když samozřejmě můžete si na tady to i tady na to, na všechny lehátka, který nešáci vyrábějí, můžete si koupit tašku, dát to na rameno a můžete s tím opravdu někam dojít, ale tady ty těžký lehátka se vám prostě budou nosit špatně. Jo, nebudem si říkat, že ne. Takže na tady ty krátké výpravy bych volil žádný už ne spací systémy, ale obyčejný lehátka, lehký, který mají třeba 7-8 kilo. Any pocem. Takže tak. No, teďkom vám ukážu detaily zpracování jednotlivých lehátek, ať to máte komplet. Tak, jenom mi dejte minutku. Já to takhle nastavím. Tak doufám, že jsem furt slyšet, že všechno funguje. Tak. Když to přehnu, tak tady máte nádherný nápis. Indulgence HD 40 White. Tady máte tyhle ty gumy, který slouží zase jako na další věci,
na to třeba můžete připnout další takový ty letní přikrývky, zimní přikrývky a tak dále a tak dále. Jo. Tady máte koncovku zipu. Jo, takhle vlastně se tady přidrží. Takhle vlastně vypadá ta madrace pod tím. Suchý zip, suchý zipy. Takže vy to musíte pěkně dát na ty suchý zipy. Jo, pak se vám to už nehne samozřejmě. Tak, tadyhle ta kamo, je to zase jiný vzor, říkám, je to jiný vzor, než na který jsme zvyklí, tady ten, mně se osobně teda víc líbí tady ten. Nápis Indulgence. Nápis Indulgence, zase krásný. Samozřejmě tadyhle v tom máte poutka, tady je taky poutko, tady taky. Tyhle ty poutka slouží na polštář, tady ty poutka po straně slouží na další přikrývky, které můžete dokoupit. Možná dřívá věc se stávalo, že tady v tom místě se za 2 roky, za 3, za 4, tady v tom místě se to prodřelo kvůli těmhle těm kloubům. Koukněte, jak už to mají ošetřen. Už je tady krásný park, jo, nebo umělá moc, teď nevím, co to je. Nápisem zase Indulgence. A už se vám to tady neprošoup v těchto těch místech. Kdo věděl, ale prostě ten, kdo to znal, tak si tady do těch míst dával právě nějaký takovýhle vycpávky, aby si to neprošoupal. To už dneska nehrozí, jo. My máme kočičku, ona neslyší, tady ta. Ona neslyší, takže ona vůbec neví, že... Tak, tadyhle. Nemůžu se stáhnout ten stativ, se omlouvám, protože mám vysunutý nohy a nemůžu se tady dobře pohybovat. Ještě vám chci ukázat nějaký zajímavosti. Tak mi dejte chviličku. Tak, takhle když to odepnu a rozepnu. Tak, tady paměťová pěna MF60, zase poutka na polštář. Tady právě máte přípojku na powerbanku. Takže vy si vlastně sem dáte kabel, powerbanku máte ze spoda, tady máte kabel, jo, a můžete být na mobilu, můžete si dobíjet, cokoliv, jo. To je prostě paráda. Tady na ty poutka si připnete ostatní vybavení, můžete si dokoupit madraci, takovou, která vám jako ochrání tady tu paměťovou pěnu. Pak si můžete dokoupit ještě další věci. Tak, koukám, že už to mají i tady na těch koubech. Takže je to inovovaný, tohle se to tam dřívá věc nebejvalo. Na to jsem se chtěl podívat. Tady vlastně máte ty dva zipy. Sem se to rozepíná. Tady zase jednou rukou to dělám, jo, takže tady máte tu druhou vrstvu, zase dva zipy a máte to ochráněný suchým zipem, takže to máte ochráněný. A vlastně když spíte, tak se dělá to, když je ta zima, jo, když je zima, přátelé, tak se dělá to, že si lehnete a takhle si ještě tohleto dáte všechno takhle pěkně přes. Aby ten chlad, který je, tak prostě, aby tohleto zabránilo tomu chladu. Jo, a vy spíte na 6 cm paměťový pěně,
A věřte mi, že když je minus, já nevím, minus 5-6, tak vám od spoda není zima, odzad. Není vám zima odzad. Prostě není. Jo? Není a není co řešit. No. Tak kdyby vás něco napadlo, tak se mi ještě zeptejte. Já vám na to rád odpovím, ale jinak si myslím, že jsem vám snad řekl všechno. Já to teď zase půjdu postavit. To víte, živě vám dneska málo kdo něco ukáže. Mám teda štěstí, že nezačalo pršet, toho jsem se nejvíc bál. Takže řeknu vám to asi takhle, přátelé. Jestli přemýšlíte o... Jestli přemýšlíte o tepelným komfortu na vašich rybách, tak jestli se rozhodnete pro Indulgence MF65 Season anebo Indulgence HD40 vlastně All Season, je to na vás. Vždycky je nejdůležitější si hodně dobře promyslet, jestli na těch rybách trávíte tolik času, aby vám to lehátko udělalo tu správnou službu. Jo. Ten, kdo opravdu nelituje třeba do sebe vrazit nějaký peníze, udělat si radost, udělat si i hlavně to pohodlí a ten komfort na těch rybách, tak tady ty lehátka si myslím, že splní jej vaše očekávání jako nadstandardně. A že já vždycky říkám, že investovaných peněz nikdy nebudete litovat. Jo? A to si myslím, že mi pár lidí z vás, kteří tady ty lehátka vlastní, tak si myslím, že všichni mi to potvrdí. Protože nejlepší pocit je, když si něco pořídí člověk a není minuta, kdyby něčeho zalitoval. A to je právě tady to lehátko, nebo určitě já osobně ho nemám, ale věřím, že i tady to lehátko splní všechno to, co člověk od něj chce. Tadyhle ta verze, ještě řeknu k tomu, ta verze wide, 96 cm, to už je opravdu pro pořádný chlapy, který mají třeba 100, 110, 120 kg. Jo, takže opravdu pro ně je ta verze wide, ta verze standard, která má, teď nechci kecat, mám pocit, že má 79 cm, úplně si nejsem jistý, tak třeba já ji používám, mám nějakých 96 kg, 177 cm a jako občas si říkám, že bych klidně mohl mít tady tu verzi, jo, na rovinu vám to říkám. Občas si říkám, že bych mohl mít to široký a že by mi na něm bylo perfektně, jo. Ne, že bych se na něm vyspal nějak špatně, to chraň Bůh, ale prostě já se třeba rád převaluju, jo, a tohle, a ono pak, když se zapnete do toho spacáku, tak jste tam takový utěsněn, ale zase je to kvůli tomu, aby vám nebyla ta zima, jo, takže v té zimě. No a v létě samozřejmě to si odepnete, co potřebujete a to je v pořádku. Pak je samozřejmě ještě verze kompakt, a to je pro ty nejmenší lidi, který mají třeba 167 cm, do těch 170 jsou hubený, malý, anebo třeba pro ženy, jo? Takže spousta rybářů koupila tu verzi kompakt pro svý polovičky, který většinou mám takový zprávy, že ty ženský z nich nechtějí prostě vylézt. Takže asi tak. No, takže jsem vám snad řekl to, co jsem chtěl. Jediný co, tak samozřejmě tady k těm lehátkům bych ještě doporučoval z vlastní zkušenosti dokoupit polštář. Je tam teď momentálně na výběr něco málo. Další várka polštářů přijde. Budou noví tady v tom maskáči.
pak je tam doprodej těch starých. A samozřejmě na verzi white, polštář taky white, široký. Na verzi standard, verze standard, jo. Ten polštář má výhodu, že si ho tady připnete a když třeba ho tam nechcete mít, tak ho jenom takhle odhodím, on se mi tadyhle za ty poutka chytí a vlastně takhle jsem jenom opře dolů. A já ho tu nemám, ale přitom ho mám, pak se ho zase jenom zvednu a mám ho pořád připnutý. Ten polštář je docela vysoký, má dvě vrstvy a vy si tu jednu vrstvu můžete odendat. Takže ze širokého polštáře uděláte takový užší polštář. To je velká výhoda. Polštář vždycky doporučuji ke každému lehátku dokoupit, protože je to ten nadstandard k tomu navíc. Tak a přátelé, a já už nebudu mluvit. Už jsem toho dneska řekl dost. A jestli chcete, tak mi ještě něco napište a já s váma chvilku pokecám. No a budu to muset zabalit, protože já mám takový pocit, že by mohlo klidně začít pršet. Jinak jsem rád, že tady jste, že koukáte. A dneska je to o lehátkách. Mám ještě bych vám chtěl ukázat třeba pruty časem. Dneska jsem měl takovou hodinku, prostě ne volnou, ale tak měl jsem na to náladu, kočka hned tam chce jít kočka. Tak jsem vám to chtěl všechno ukázat a když to půjde, tak vám zase ukážu něco jiného. Tak, pokusím se sem vrátit a něco přečíst, jestli to bude dávat smysl. Tu výstuhu... Já se musím přesně zeptat, co ta výstuha vlastně, jako co to tam je, ta výstuha. Protože jako úplně výstuhu jsem tam jako nenašel. No, tak jsem na to zvědavej. Na těch nohách nahoře, jo. Jo, já jsem v těch vašich starých komentářích, pardon. Zdravím, mám Emperor 112, už 3 roky a super. Listopad, tričko, trenýrky a ponožky. Pavel Veselovský. Pavle, já tě zdravím, ahoj. Hele, Emperor je lehátko vlastně úplně to nejširší, který nešáci vyrábějí, ale je bez paměťový pěny. Míra Lecián mi to vlastně vysvětloval tak, že ta paměťová pěna je opravdu hodně těžká. Emperor je obrovsky široký, já teď nevím, jestli nemá náhodou třeba 112 cm, tak nějak. Jako opravdu je to široký. Zase kočka další. A tam se jako vejde určitě chlap s ženskou, nebude to určitě na nějaký extra vyspání, ale jako Emperor je jiná liga, já ho nemám, nemůžu vám ho ukázat. Je to lehátko, který se běžně neprodává. Jo? Tam už je problém trošku s transportem určitě, ale ten, kdo jezdí někam na týden, na 14, na měsíc, jsou lidi, co jezdí na měsíc. A nelitujou prostě investovaných peněz, tak si i Emperor prostě pořídí. Proč ne? Nejediná nevýhoda je praní a sušení. Jo, to je dobrá otázka. Ptal jsem se přímo u nešáků, jak by se měli prát spacáky. Jo. Takže mě bylo vlastně odpovězeno, nebo napsáno anglicky, že by se měli prát co nejmíň a na co nejmenší teplotu. Jo? Opatrně prostě prát, no, pak to nějak rozvěsit, nechat vysušit. A spíš by se měli vždycky odepnout, vyklepat, nechat vysušit. Jo? Dělám to taky, vždycky, když přijedu z týdenní výpravy, tak první, co je, tak se postarám o lehátko. Vždycky z toho nějakým způsobem dostanu ty kamínky, protože většinou tam prostě na té paměťovce mám takový jakoby mikrokamínky, mikropísek, tak to z toho vyklepu, vysaju. Nech toho. A spacák, vždycky si pověsím spacák a nechám ho prostě pěkně vysušit, třeba týden, jo. Takže vždycky se o to postarám, samozřejmě. Jindro, nazdar, konečně si live. Jo, dlouho jsem nebyl, opravdu, omlouvám se. Není čas, přátelé, pořád dělám.
Dneska jsem zase vařil bojlís, takže včera jsem vařil bojlís, dneska jsem vařil bojlís, takže pořád něco vařím. A prostě je to práce od rána do večera, permanentně, takže já teď dělám hodně, abych mohl na ryby, jo. Takže tak. Zdenda Šrom, ahoj Zdendo, já tě zdravím moc. Tondis, ahoj, taky tě zdravím. Zdeněk Rezn, ahoj, taky tě zdravím. Jo, jsou to prasata, nebo... Hele, je to prostě těžký, nikdo neví, jak se k tomu chovají. Já nevím, to někdo třeba z vás u nich dělal, nebo to někdo viděl naživo. Ale zrovna včera jsem dával takový screen, byl jsem totálně naštvaný, když mi vlastně vrátili po týdnu balíček, ani ho nedoručili, rozbitej, rozpraskaný, vyteklý prostě tygří ořechy, 2,5 litrový, přitom já jsem to měl opravdu krásně zabalený, všechno vypolstrovaný a normálně byly uražený ty vrchní víka, prostě uražený prostě, no, masakr. Tak jsem to nafotil, ale nepomůžu si nic. Každopádně dopravci, a to si nevyberete, je to těžký prostě. Je to boj, je to neustálej boj. Tondo, to nevím, co má Baxi. U nás už prší, no Zdendo, ale ty seš v Olomouci, tam to je daleko od nás. Přátelé, jestli chcete, jestli vás něco zajímá, klidně se ptejte, já mám teďko na vás chvilku, než tady asi začne taky jako krápat, tak to budu muset rychle sbalit. A jinak s váma můžu rád chvilku pohovořit, ptejte se, jestli vás něco zajímá. A jinak to pak za chvilku vypnu, když tak. Zdravím, dnes mi přišla veliká objednávka, od Neš měla radost. Zdravím, dnes mi přišla velká objednávka, od Neš měla radost. Mega radost, aha, už to tu čtu. A to byla od nás? Protože já samozřejmě takhle nevím podle Niku, kdo jsi. Takže jestli byla od nás, tak mám z toho radost samozřejmě. To děláš dobře, že děláš hodně, taky plánuji příští víkend na rybky a MBH sebou. To jsem rád, přátelé, MBčko, vyzkoušejte. Už je jeho čas teďkon, ale ten nejlepší čas ještě přijde a to bude, počítám až tak ten květen, červen, červenec, srpen, září, říjen. Uvidíme, necháme se ještě jaký překvapit. Libor Flíček, nazdar Petře, zdravím z Mělníka. Ahoj Libore, já tě taky zdravím. No, takže přátelé, mě tenhle víkend čeká kaprařina s kamarádama, nebudu vám říkat kde. Jedeme na jednu soukromou vodu, je tam prostě tam máme naplánované takové setkání, chytání od pátku do neděle. Moc se tam těším, protože tam budou dobrý kluci, kamarádi, který jsem dlouho pohromadě neviděl, takže si myslím, že si to hodně užijem. Ale nemyslete si, nejsem z těch, co u vody řvou a dělají bordel. Já opravdu ne, takže ani tam na té soukromé vodě se to nebude dít. To bychom mohli zůstat doma. Samozřejmě budeme tam mít mezi sebou závod, kdo chytí nejvíc centimetrů, asi si myslím. Ale jistý si nejsem, možná i o nejtěžší rybu. Takže já se těším. Bude to voda, kde je i docela dost amurů. Je tam sem tam nějaký jeseter, kapříci. Jo, bude to opravdu... A je to taková členitá voda, zajímavá, kde jsou hodně stromy, keře. Je tam bahno, je tam písek, prostě je tam všechno. Rákosí, takže jako já se na to těším. No, prostě... Nebudu asi nic víc tady říkat, protože jsem na to sám zvědavý, jak to bude vypadat. Takže tenhle víkend mě čeká tohle a příští víkend mě čeká zase s partou kluků
s mojí partou kluků testerů sraz a taky to bude od pátku do neděle a možná, že už od čtvrtka večer. Takže já mám teď dva víkendy za sebou takhle jakoby plný. A fakt se na ně moc těším. Zase se těším, že uvidím kluky, že spolu pokecáme, řekneme si něco o těch koulích, o tom boilisu a o všem, co vyrábím. A tak podrbem a proberem to všechno. Takže na to se moc těším. A na kluky samozřejmě, no a jestli se povede nějaká ryba, tak na to se samozřejmě taky těším. A no, kdyby se nám tam povedla nějaká ryba 15+, tak by to byla opravdu třešnička, protože ty ryby tam jsou a není jich tam moc. Takže asi tak. A jinak včera jsem mluvil s Mírou Leciánem. Přátelé, zanedlouho přijde nová várka oblečení. Já pak určitě vám to nějakým způsobem dám vědět. Bude to limitovaná série oblečení pro letošní rok a bude to jenom jedna, nebo bude to jenom omezené množství, pak už nebudou, takže to až přijde, tak určitě nějakým způsobem dám vědět. A ještě mám takovou zprávu, že by měly přijít boilies. Mělo by přijít boilies teď do konce dubna. Takže to je dobrá zpráva, ale špatná zpráva je, že všechny takové ty boostry, dipy, popky a to všechno ostatní. No, teď je tam nějaká doba, polovina června, jo, takže to je prostě katastrofa. Ale mi už to snad ani nevadí, já už jsem si zvyk a kdo chce chytat, tak vždycky chytat bude. Kdo se chce oblíct, tak se vždycky nějak obleče. Kdo se chce na něčem vyspat, tak se vždycky nějak vyspí a vždycky se nějak člověk může poradit. Kdy pojedeš udělat nějaký osobáček? Hele, Zdendo, děkuju za otázku, to je krásný. No, já si nejsem jistý, jestli ještě někdy můžu můj osobák překonat. No, můžu určitě. A jestli se mi to povede, to je druhá věc. Teďkon mám v plánu vody, kde ty ryby nejsou tak velký a rozhodně tam nečekám rybu 20+, ale čekám tam klid, panenskou přírodu, žádný lidi, možná ani žádný signál a o tom jde, jo, teďkon spíš budu utíkat od lidí dál, ale určitě na Orlík se chci vrátit, určitě letos bych se chtěl věnovat víc Orlíku taky, nějakou výpravu tam určitě dám, nebude to jenom podzimní výprava, ale určitě i v létě a samozřejmě tam ta šance je největší. Ale jak říkám už delší dobu, ty největší ryby plavou jinde než ty ostatní ryby. Takže je lepší být 3 dny bez záběru a pak ať to přijde, než každý den tahat 5 kaprů, ale prostě nedostaneš se nad 15 kg třeba, jo? Nebo jak to mám říct. Takže pro mě je to spíš ta honba za tou velkou rybou je strašně náročná. Ani úplně nevím, jestli bych jako nutně chtěl překonat 24 kg 70 z podzimu. Určitě chtěl, jako rozhodně, ale je tam víc želízek v ohni, bude tam víc kamarádů chytat a já to přeju hlavně jim. A já jsem strašně zvědavý, jaká letošní sezóna bude. Teď myslím jako vzhledem k velkým rybám na Orlíku, moc se na to těším. A myslím si, že letos budou padat rekordy. Myslím si, že jo. A já se na to strašně těším. A nemusím být součástí těch rekordů, mě to nevadí. Já jsem spíš jako rád, že ty lidi prostě chytají ty ryby. A úplně nejlepší by bylo, kdyby tam ještě byl klid a čisto po nich. Jo? Toho bych si spíš víc ještě vážil. Na MB dnes už 2 ještěrka. 2 ještěrka? Tondis. Důležité je si to užít. Zdar všichni. Tondis neměl by se přejmenovat na Tondis ještěr.
Počkej, jako, jakože jeseter? Jako, to já teď nevím, co myslíš. Mám tu mikinu, co předváděl Míra. Je moc skvělá, teplá bomba. Zdendo, vůbec nevím, kterou, ale jsem rád, že ji máš a že seš rád. Michal Dvořák. Ahoj, Michale. Ty seš na Orlíku, tak napiš nám sem jenom, jak to jde a jestli Orlík dopouštějí, by mě docela zajímalo. Tak jestli ti to nebude vadit, tak to sem klidně napiš. Jseš dobrý rybář, ty něco předvedeš. Ale zrovna dneska jsem na to myslel, jako spousta lidí, spousta, tyjo, to je už je taková fráze, ale není to spousta lidí. Ale pár rybářů mi jako samozřejmě píše, že chytám velký ryby a že jsem dobrý rybář. Já si to jako úplně nemyslím, takhle bych to asi neřekl, nebo jako takhle bych to asi úplně jako by nespecifikoval. Mě to baví, já to mám rád. Já prostě chytám ryby od mala. Nějakým způsobem jsem prostě přirost k té vodě. A já jsem tady kolikrát doma prostě a přemýšlím prostě, proč nemůžu být na rybách a vím to, že je hodně práce. Ale jako třeba mozkem tam jsem a jenom si představuju prostě, kdyby byl tamhle, jak by to prostě chodilo. Asi jsem blázen, jako jo. Ale není to o tom, že jsem dobrý rybář, to asi ne. Já vždycky na tom daném místě, kde jsem, se snažím jako koukat, pozorovat a nějakým způsobem prostě, jestli to mám v sobě, nevím, ale dokážu jakoby vyčíst, kde ta ryba je a nějakým způsobem mám větší štěstí třeba než ostatní. To jako pozoruju další dobu. Jo, ale čím přesně to je, to nemůžu říct. Každopádně já dost selektuju. Chytám hodně málo malejch ryb, jako těch moc zaplať mámu nechytám. A asi je to tím, že selektuju, no. Takže tak. Peťa Dusty, ahoj Peťo, já tě zdravím. Ahoj chlape, srát na rekordy a užívat si to. Klid u vody je vždy nejvíc. No tak hele, vidíš to, tak ty jsi to řekl. Přesně tak. A ono vždycky pak ta odměna v podobě nějaký krásný ryby prostě vždycky přijde. Není to o těch největších rybách, nikdy. Je to o těch zážitcích. A o tom klidu. Já jsem rád za každou rybu, jinak jsem akcionář. Vše ve slevě. Tak si počkej a určitě třeba do 5 let bude sleva i tady na ty lehátka. Rozhodně si počkej. To je droga ryby, ano, přesně tak. FČA 1987. Jseš o 7 let mladší než já. Ahoj, Orlík se pomalu, ale jistě napouští a kapři berou. Fčo, tak to je super zpráva, díky moc. Orlík dopouštěj, ale za dnešek to spadlo na obvyklou úroveň. Minus 30 cm ryby jdou 5 až 8 kg, ale i 14,5 včera. Hezky, to je super. Ty vole, to mi snad radši ani nepište, ty vole. Jsou úplně vyřízený teď. Na pondělní úroveň, jo, takhle, jasně, rozumím. No tak koukejte, přátelé, já tady mám pořád ty lehátka, nikdo to za mě neuklidí a už se začíná stmívat. Já bych dneska s váma asi rád ještě kecal, ale přesuneme to na jindy a přátelé, možná, že se stane, že o víkendu bych se přihlásil, ale to neslibuju. Když by to šlo, když by kluci s tím souhlasili, tak bych to třeba pustil a udělali bychom takový krátkej stream, takový pokec. No a já už koukám, povídám hodinu a 9 minut. Je to tak možné? Přátelé, děkuju, že jste tady byli. Moc si toho vážím. Doufám, že jsem vám třeba dneska mohl tady naživo něco ukázat a že třeba kdo o něčem takovým přemýšlí, takže třeba tady to video vám trošku pomůže s tím výběrem a že se dobře rozhodnete. Zdar Peťo, měj se hezky, ať
to o víkendu jezdí. Díky moc, díky, díky, díky Stando, díky Zdenku. Tak jo, přátelé, mějte se, já odcházím a zase se někdy uvidíme. Ať se vám všem daří a pěkný zbytek týdne. Ahoj. Tak se zatím měj, ať se daří, Zdenda, jasně, díky, díky, Michale, taky, ahoj.